Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Farming Simulator 22, konkrétně ze série Farming Manager. Já stále pokračuji ve sklizni na poli číslo 8. Já bych dnešní epizodu chtěl proložit i takovým timelapsem, protože bude ještě nějakou chvíli trvat, než tohle políčko sklidím. A v mých očích tohle je přesně to, proč manažera hraju, protože aktuálně mi probíhá sklizeň, kdy se mi na poli pohybují 3 kombajny, odvoz tvoří 4 stroje, 3x traktor s vlečkou, jednou lejaska. Když to všechno jezdí, pěkně se to hýbe, tak je to přesně to, co chci. Jinak manažer, pro ty, kteří třeba vidí první epizodu, znamená, že co nejvíce používám mod Autodrive a Courseplay. Vím, že někoho to není úplně šálek kávy, že říká, že se takhle ta hra nemá hrát, že je to vlastně zkažení té hry, ale myslím si, že hlavně jde o zábavu a tu každý bere trošku jinak. Takže se na to podíváme, vidíme, že nám to tady jezdí. Já jenom představím, co který stroj dělá, který stroje mám aktuálně v pohybu. No a potom bych pustil krátký timelapse, sklidíme osmičku, budu přepínat pohledy. Nejsem úplně odborník na timelapsy, moc je nedělám, tak se předem omlouvám, kdyby to nebylo úplně dokonalý, kdybych někde nějak rychle pohnul kamerou nebo něco takového. Každopádně, já mám v provozu aktuálně několik strojů. Tady na tomhle políčku jedou dva stroje, které mají disky a dělají, řekněme, nějakou kultivaci, takže to je tady 120 a s ním tady k jedoucí 77 v černé barvě. Dále mám potom v provozu 3 kombajny, 512, tady je první stroj v tom konvoji, dále tady máme druhý, ten zrovna, jak vidíte, vykládá, sype do vlečky. Tady máme třetí stroj v konvoji, nebo respektive už jsme měli, takže tady máme třetí stroj v konvoji. No a k tomu mám 4 odvozce. Já vozím aktuálně tady z toho pole 8, což je tady tohle z toho podlouhé pole, tak to vozím semka do tady k této národní exportní společnosti. No a odvoz mi tvoří tedy tady k jeden traktor, což je 8011 s vlečkou. Já když si rozsvítím všechny okýnka, tak vidíte vlečka kapacita 8265. Další odvoz je tady k Zetor 7745 s vlečkou, která má kapacitu 8200. Další odvoz je tady k zelená kombinace 7745, vlečka kapacitu 4750, což je ideálně vlastně na dva bunkry. No a další odvoz je tady k vlastně Liaska s kapacitou 9000 litrů. Takže tohle jsou stroje, které tvoří odvoz, které se aktuálně na tom poli budou střídat. Uvidím, možná, že je to až moc, protože teď jsou tam ty velké vlečky, ale musím říct, že ta špalda dost sype, že ty kombajny jsou poměrně rychle plný a už zase vidíte, že tamhle stojí jeden, který čeká na odvoz. Jedna velká nevýhoda módu Autodrive Courseplay, jezdí prostě, jak se jim zachce přes to pole, i když tam nastavím, aby nevyjížděli do porostu, aby se vyhýbali porostu, tak stejně do toho porostu zajíždějí. Já jdu tedy pustit krátký timelapse, podíváme se, jak to tady na tom políčku jezdí. Já budu přepínat pohled mezi kombajny, zkusím i třeba nějaký pohled z nadhledu, nějakého dronu, řekněme, moderně. Takže jdeme na to, ale určitě se ještě ke slovu přihlásím.
doesn't feel okay. So much heartache in his heart. It's not okay. It doesn't feel okay. Sklizené timelapse, doufám, že dopadl dobře, určitě to není úplně ideální, nejsem na timelapsy profík, ale ani amatér, jsem úplný like na timelapsy, protože víte, že je moc nedělám, ale jinak by trvalo sklidit tohle políčko víceméně skoro dvě epizody, což mi přijde už trošičku zbytečné, proto jsem to chtěl trošku urychlit. Bylo několik problémů, problémy byly zejména v tom, že to pole jak je dlouhé, tak na konci potom je úzké, je to takový dlouhý obdélník, jo. A hodně často se stávalo, že když ten kombajn přejížděl na začátek své trasy, tak jel proti tomu, který jel vlastně ještě v tom svém řádku. Řekl bych, že je to právě asi tím, jak je to pole úzké, protože ten přejezd víceméně nemá nic společného s nějakým konvojem, neberou tam nějakou vzdálenost na konvoj, jede prostě proti němu a srazí se. Možná, že by šlo třeba i jinak naorientovat tu trasu, na druhou stranu tady jezdí opravdu tu nejdelší stranu, což mě osobně přijde nejlepší, než aby jezdili nějak napříč. Odvozci stíhali, teď vidíte aktuálně, že jsou tady u pole jeden, stojí tamhle na vjezdu, tady k zelená střela jde ke kombajnu a tamhle nahoře na horizontu je další odvozce, takže aktuálně mám tři odvozce u kombajnů. Nestalo se, že by byl prostoj, že by odvozci nebyli. Někdy by možná i jeden odvozce mohl chybět, respektive mohl bych možná někdy využívat i jenom tři, ne čtyři. A to hlavně z toho důvodu, že potom se jich tady potom poli pletlo poměrně hodně.
Já jsem ještě nepřišel na to, a ono to nejspíš ani nejde, jak nastavit, aby se plnili postupně ty odvozci. Když jsme hráli třeba na Spálově, tak úplně stejná situace, samozřejmě plní se první, potom druhý, potom třetí. V mulťáku to uděláte, Kursplay mi to úplně neumožňuje, Autodrive s ním. Oni si volají ty traktory, ono to úplně nebude náhodně, on tam samozřejmě nějaký vzorec bude, jestli to bude nejbližší stroj po nějaké, řekněme, vzdušné spojnici, nebo který stroj si to úplně přesně volá, nevím, to bych teď kecal, ale myslím si, že je to opravdu stroj, který je v tu chvíli nejblíž a je na řadě. Tady právě potom nastává ten problém, že třeba teď mi tam stojí dva rozdělané stroje, dva rozdělané traktory a může potom samozřejmě dojít k tomu, že jeden bude chybět. Respektive ten zelený se teď doplnil, takže teď aktuálně tu dva rozdělané nestojí, ale nahoře stále čeká jeden traktor a je to škoda, že neodjíždějí nějak, řekněme, postupně. Tak, tady vidím, že už budu mít za chvilku dokončený tenhle ten dlouhý řádek a už mi bude chybět jenom tamhle vlevo, vepředu, ta špička. Já když se podívám, jak jsem na tom ohledně mise, ohledně procent, zaprvé se koukneme, jak jsme tady na tom s tou sklizní, takže vidíte, že políčko už bude sklizené, když se kouknu, jak jsem na tom ohledně procent, 79%, bude 166 tisíc, což už jsou dobré penízky, tady máme 72% splněno na tom obdělávání, tam se můžu taky podívat, tady jede jeden a za ním tamhle vlastně jede druhý traktor, ty jedou také v konvoji, dva stroje, takže teď aktuálně přecházejí na souvratě, proto to vypadá, že dělají něco, kde už jednou jeli, je to tím, jak tady navazují ty řádky. Tenhle ten má vlastně úkol, že jede vlevo, ten druhý jede vpravo. Když na to tak koukám, tak teoreticky možná mohl v tuhle chvíli jet první ten, co jezdí vpravo, aby to první bral vlastně na tom vnitřním poloměru, až druhý by mohl jezdit ten, co jezdí vlevo, ale myslím si, že ono to ničemu ve výsledku nevadí, protože tenhle ten to za ním takhle se pěkně vezme za ním ty vyrovnané části, takže tady žádný problém není a problém tady nevznikal. Problém tady vzniknul v jednu chvíli, tedy abych úplně nelhal, a to zase ve špičce toho pole, kde se točili na malém místě, protože mají zase nastavený konvoj, drží si mezi sebou rozestup, tak to bylo tak, že prostě ten černý nemohl jet, protože ta 120 byla moc blízko a ten zase nejel, protože tenhle ten mu v tom překážel, takže to byl takový začarovaný kruh, musel jsem to jednou rozmotávat, to je pravda. Tak, tady dochází aktuálně v plnění a zase, když se podíváme tamhle vepředu, tak vidíte, že ke každému ze strojů aktuálně jede jeden odvozce, což je přesně to, co jsem říkal, to znamená, že teď se mi rozplní dva odvozci plus jeden, který se plní tamhle na horizontu, to znamená tři odvozci, kteří teď ve sobě budou mít špaldu a u kterých budu následně čekat na to, jak to dopadne, kolik té špaldy bude ještě potřeba. Každopádně já koukám, že už začínají stroje dokončovat práci. Já aktuálně bych ho poslal na statek, on má své parkovací místo, takže já ho klidně můžu poslat zaparkovat, tak, ale on se tady nechytne, takže já ho pošlu, zkusím ho poslat na statek, co tam udělá. Jo, na statek dojede, takže parkovací místo mu vadilo, na statek dojede. Já bych potom ještě přešel na další políčko, tam teda nemám natrasováno, což je trošičku škoda. Každopádně dnešní epizodu nechám pouze tuhle tu misi, dokončím tuhle tu misi, ono ještě, než dokončím tady další sklizeň, než to potom všechno prodám, jsem sám zvědav, kolik třeba ještě vydělám z té špaldy, kolik mi zbude. Tady pak také přemýšlím, že bych s tím posledním strojem ještě objel tady ty rohy, abych opravdu sklidil každé stéblo nebo každé semínko z té špaldy. Takže tohle to políčko jsem rád, že dokonču. Ono mě jich čeká ještě velké množství. Další, kam bych se chtěl vrhnout a podívat se na to, je 36-47. Otázka je, jestli tam točit tři kombajny. Já jsem spíš proto, že ne.
Já bych to spíš udělal 2 na 36, 1 na 47. Takhle bych to udělal, tak bych točil kombajny, protože ze 47 jezdí do ZZN, což je tady, tak to bude poměrně daleko, tu trasu buď asi bude jezdit možná tudy takhle, takže semka bych dal 2 odvozce, asi jo. No a z 36 jezdí do exportní stanice, tam já na 36 bych to natáhl tady skrz 35, to znamená, že by jezdili přes statek, tak tam bych dal taky 2 odvozce. No vidím, možná, že bych si koupil pak ještě nějaký stroj, abych měl k dispozici třeba i ještě toho opaváka, protože mám 4 odvozce a to není úplně ideální. Teď jsem si, jo, vysype ho. Jsem si uvědomil, nebo teď jsem se řekl, že jsem ten kombajn, který už jsem poslal na statek, nevysypal, ale potom jsem si všiml, že by to mělo být, jo, je prázdný, tak je to v pohodě. Takže tady k poslední kousek, 34% přepraveno pro pole 44. Tohle se je trošku nevýhoda v tom, že oni dělají vlastně víc těch misí, nebo dělají víc těch misí, no, oni plní i jako další mise. A já jenom doufám, že mi ty mise jako nezačnou mizet postupně, jo, tím, že tady vlastně špaldu vozí pro všechny ty políčka, které potřebují špaldu, tak vozí špaldu. Tady furt zbývá 80%, což není úplně jako ideální počet, protože políčko je sklizený. Je pravda, že ještě tu mám něco odvést, ještě tady mám nějaké odvozce. Ale já věřím, že k tomu všemu dojde dobře, nebo všechno dopadne dobře. Že se mi povede tedy odvést a hlavně misi splnit. Protože jinak by mě to opravdu naštvalo. Já bych v tuhle chvíli samozřejmě, kdyby misi nešlo splnit, tak protože jsem ji splnil, tak bych si nejspíš penízky připsal přes Easy Development Control. Ale ono misi splnit určitě půjde. Budu věřit tomu, že misi splnit půjde. Tohle je trošku problém v tom, když přijmete více misí a zase může to být třeba i na mulťáku, tam jsem se s tím taky setkal, že když pak vozíte něco do výkupu, tak ono si to jako tak nějak rozhazuje, nevím podle zase jakého klíče si to rozhazuje mezi ty jednotlivé mise a potom se právě může stát to, co se stalo, že dochází k tomu, že mise vlastně není ještě splněna, i když vypadá, že by splněna být měla. Tady vezeme další plnou várku, dalších 8200. Je pravda, že tady ta 80 má s tou velkou vlečkou co dělat. Já tam plánuju, že sundám tu horní bočnici a udělám vlastně zase jenom tu 4000, co má ten zelený, kterýho jsme teď právě míjeli na téhle výhybně. Tahle výhybna funguje dobře, tam to bylo bez problémů. Takže já jsem zvědav, zakázka na poli 88 je dokončena zakázka na poli 88 je z 80% dokončena. A co je zakázka na poli, jo, to je to obdělávání, jo, jasně. Jo, a tady jsem taky na 80%. Ale mám to všechno sklizený. Takže tam je to škoda, nebo škoda, nevím, proč to úplně takhle je. Jestli je to opravdu tím, že odvážím tu špaldu a ono to bere, že jezdí vlastně pro jinou tu zakázku, jinou tu misi a jakmile sklidím všechny ty pole, navozím tam všechno tu špaldu, tak se to doplní. Zase, co jsem občas i zkoušel, tak to většinou plnilo jednu misi, kdy byla daná mise uspokojená, tak to šlo potom až na další misi. Takže uvidíme, měli jsme tam 80%, tak by mě zajímalo, kam tohle to skočí. 44, tak tady je furt 80%, tady je už 10% pro změnu. Tady těch 80% přijde trošku nákladní exportní společnost. No jo, teď je zase otázka. Vozím to správně? No vozím. Nákladní exportní společnost. Sklid špalda na poli 8 a produkt odvez do nákladní exportní společnost. To by mělo být tohle, to ne? Nákladní. No mělo, protože semka se to připisuje, že jo? Nákladní exportní společnost.
tam mě to opravdu přijde, že to tady vůbec nezačetlo vlastně tu navezenou špaldu. Jo, že tu špaldu, co jsem měl navést, tak to tam vlastně vůbec nevzalo. Vůbec jí to nezapočítalo. A vozilo to tu špaldu tady třeba, jo, zase. Tady je 20%, tady je 10% a tady vlastně vůbec. Takže to je to, co jsem říkal, ono si to tu špaldu napočítalo na ostatní zakázky. Tak já bych možná... Přemýšlím, já jsem chtěl dělat teda teď tu 36, ale přemýšlím, jestli se nekouknout spíš třeba na tady k... No jo, 36 jsem chtěl dělat, ten moment, teď jsem se do toho trošku zamotal. 36, jo, a 36 je taky špalda. Super, já jenom chtěl říct, že přemýšlím, jestli nevezmu nějakou jinou misi, abych právě u té, abych dokončil tu špaldu. Takže nevezmu, vezmu normálně tu 36. Tak, ne, statek a dám statek čekání C-čko. Tyhle ty stroje já všechny můžu odvést do té exportní společnosti, ať jsou prázdný. Tak. Kam pojedeš? Pojedeš někam na kládka kombajnu. No kombajnu už nenakládáš, tu žádný není. Přepni se. Tak to uděláme takhle. A pak tě pošlem na statek, třeba na dílnu, ale vezíš špaldu, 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 špalda. Tak, takže taky prodat. Já jsem říkal, že tady ještě vyberu ty rohy, ale úplně vybírat nebudu. Tady tohle jde v pohodě. Tak jo, takže já bych dnešní misi měl dokončenou. Já teď musím natrasovat něco málo za kamerou, protože tomu dalšímu políčku nemám bohužel udělaný trasy, takže tam to bude chtít chvilinku malou ještě trasovat, ale nemělo by to být nic hroznýho, nejsou to žádný dlouhý kilometrový lány, je to krátká trasa, kterou já vlastně vezmu tady přes ten statek a budu trasovat takhle skrz tu 35 do té 36 do 47 a ono, když dáme tohle a udělám tohle, tak už vidím, kde, kde ty trasy mám. To znamená, že tady vlastně vytáhnu odsud sem trasu, tady z této křižovatky a tady ze statku vytáhnu trasu taky na tu křižovatku. Připojím vlastně rovnou takhle z 1, 2, 3 pole. Ještě musím udělat obvod kolem toho pole, protože to zatím také nemám, tohle z toho pole nemám ojeté, ještě jsem tam nebyl s žádnou zakázkou a vůbec jsem se k těmhle políčkám nedostal. Když se kouknu, co všechno bliká, to jsou pole, kde mám mise 70, 59, 61, 88, tu aktuálně dělám, 45, 40, 53, no všechno jsou to pole, který nemám připojený ve svém systému tras, políčka, která nemám ojetá kolem obvodem, takže troufám si říct, že jakmile dokončím letošní sezonu, tak připojím ohromné množství dalších polí, protože na ty sklizně já musím ty body dělat. Na sklizně já si musím udělat to parkovací bod, protože se tam vrací vlastně ty odvozci. Když dělám nějakou misi, dejme tomu třeba kultivaci, tak si klidně tady k té 88 můžu ten stroj poslat tady na bod křižovatka 78-88 a tady on zapne kursplay a najede sem. Ale ve chvíli, kdybych si sem poslal ty odvozce, tak by to tady celý zablokovali, že jo? Já potřebuji, aby ty odvozci potom stály třeba tady takhle mimo, nebo jako stojí tady takhle mimo, aby nezablokovali sjezd z pole, vjezd na pole a tak dále. Každopádně, ode mě je to pro dnešek všechno. Dneska tedy epizoda trošku proložená timelapsem. Já si něco málo natrasuji, no a na kanále Krejcach se budu těšit u další epizody ze hry Farming Simulator 22. Mějte se pěkně, ať se daří a zatím ahoj. Dovolte mi ještě poděkovat všem za podporu mého kanálu, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, mezi které patří Farsim 17, Tankastix 777, Otakar, Frankenberger, Barry a farmář Lukáš. Děkuji.